krajina mě nabíjí, krajina je pro mě relax. Já do krajiny nebo obecně do přírody chodím, vlastně abych vypadnul z toho každodenního schonu. A to focení mám vlastně jako bonus. Pokud vidím pěknou scénu, pěkný světlo, tak se to snažím zachytit a snažím se to zprostředkovat i ostatním. Kromě krajiny jako celku, který fotím, tak mě baví fotit i vlastně tu drobotinu, brouky, kytky a je to vlastně taková ta jemná část ty krajiny. A to makro, to je vlastně ten miniaturní svět, který mnoho lidí třeba ani nevnímá. Jo. Třeba na jaře v lese kvete spousta kvítí, sasanky, jaterníky a podobný a mi se strašně líbí zachytit tu krásu třeba těch květů nebo ty broučci, co potom lezou a podobně. Ty mezikroužky, to je vlastně taková levná náhražka pro lidi, kteří to chtějí vyzkoušet, ale v dnešní době vlastně, kdo to s makrofotografií myslí vážně, tak si koupí makroobjektiv. Ten mu dovolí vlastně fotit ty objekty s krásným rozmazaným pozadí z velké blízkosti. U 90, ten má vlastně dual pixel autofokus. Je to vlastně způsob ostření u těch nových foťáků a když fotím makro přes Live View, tak stačí ťuknout na displej a ten foťák bleskově zaostří. Je to opravdu rychlost, je to super, je to snadný. Je dobrý myslet na pozadí u fotky, aby bylo rozmazaný. Potom vlastně je ta fotka taková něžná s tím rozmazaným pozadím, protože když tam nechám všechno, co tam je v tom lese, například stromy, větve, tak to je strašně rušivý a nevynikne ta něžnost toho květu. Clona je 2.8 pro rozmazaný pozadí. Pokud není vítr, tak jde použít i delší část, třeba teďka mám 30. Podívám se, jestli je ostré, je to relativně ostré, ale radši si zvýším ISO, abych mu dát kratší čas a nebudu se bát jít do ISA 1000. Někdy používám i blesk a je to z důvodu, když zrovna není úplně ideální světlo, dá se to samozřejmě použít i doma, ale i venku. Mám dálkově odpalovaný blesk a používám ho, když třeba už se v lese setmí, ale já jsem našel nějakou pěknou květinu a opravdu z toho místa třeba i chci vytěžit maximum, tak si přiblesknu a dovolí mi to vyfotit i vlastně trošku jiný druh fotografie, protože ten blesk, jednak si řídím světlo sám, tak jak potřebuju, nejsem už závislý na přírodě a druhak mi to dovolí vlastně tu kytku nasvítit tak, jak by to sluníčko třeba nikdy ani nenasvítilo. Makrofotografie je vlastně úplně jiný pohled na svět, je to pohled hodně zblízka a spousta lidí to tak nevnímá, spousta lidí to ani nevidí. Pro mě to je úplně něco jiného vlastně na rozdíl od ty krajiny. To vlastně vidíme kolem sebe pořád, ale to makro, to je něco, co takový jiný svět úplně. U focení z psa je dobrý mít toho psa aspoň trochu vycvičenýho, protože když ten pes neposlouchá, tak to je docela těžký fotit, pak se tam fotí třeba i s vodítkem nebo na vodítku a to není úplně ono, jako když je ten pes na volno. Je dobrý mít určitě teleobjektiv, je to úplně jiná perspektiva, je to mnohem přirozenější. Je dobrý používat jednak kontinuální ostření, protože jak se to zvíře pohybuje, tak ten foťák bude průběžně zaostřovat a potom vlastně, když se pes blíží, tak stačí zmáčknout spoušť a foťák ostří sám průběžně na tu vzdálenost, jak je ten pes blízko. A potom je dobrý používat sekvenční focení, vlastně třeba u Canonu 90, to je 10 snímků za sekundu, to znamená čím více snímků, tím více záběrů toho psa v tom pohybu a potom je z čeho vybírat. Pro focení zvířat je dobrý si vlastně nastudovat nebo zjistit přirození chování toho zvířete, přirozený prostředí, kdy třeba v případě žab, kdy se třeba páří, kdy to může být zajímavý. Vědět prostě, jak se to zvíře může zachovat. To je stejně, jako když se fotí sport, tak je dobrý znát pravidla sportu, tak to samé u toho zvířete, jak se může zachovat v dané situaci. Dobrá fotografie není jenom procházkou a o najítí pěkného místa, je to vlastně i o trpělivosti a často tomu člověk musí obětovat to, aby vyrazil třeba brzo ráno nebo pozdě večer a na to místo se vrátil, aby zachytil takový ty podmínky, jak si představuje. Na jedno místo do Krkonoš jsem jezdil tak dlouho, až to vyšlo, celkem to bylo 7krát. Teďka fotíme při západu, chci, aby vlastně sluníčko na horizontu udělalo hvězdičku, takže slonu nastavím na f11 a ISO co nejnižší, to znamená ISO 100 a
Expozičně to vychází na 1/4 a fotím expozičním bracketingem, protože je velký dynamický rozdíl v popředí, které by bylo hodně tmavé a nebe by bylo přepálené, takže fotím 3 expozice, které v počítači potom spojím. Je to dáno tím, že čipy foťáků nemají takový dynamický rozsah jako lidské oko, které vidí všechno. Na mnoho míst se vracím, protože ne vždycky podmínky vyjdou, jako třeba dneska, kdy je obloha úplně bez mraku, je ideální, když jsem tam nějaký mráček, vypadá to mnohem hezčí, někdy to je i dramatický, takže když to člověk myslí vážně, tak je dobrý se na ty místa vracet, aby ta fotka měla kouzlo a aby člověk chytnul ty podmínky, které vlastně si představuje, jak to má vymyšlený v hlavě. Je dobrý si kromě fotky pohrát i s časozběrným snímáním neboli timelapsem. Novější foťáky to mají v sobě, starší ty to neumí, tak je dobrý použít takovouhle časovou spoušť a spočívá to v podstatě v tom, že si nastavíme interval, po kterým se má snímat a potom necháme foťák vesele cvakat. Vznikne z toho potom parádní podívaná, je to takový zrychlený film krajiny, kdy se střídá sluníčko, smraky a stíny na krajině. V dnešní době, kdy technologie dovolují dříve nevídané a nemyslitelné, máme malé, velké čipy, drahé foťáky, můžeme mít různě drahé objektivy, tak ve výsledku to je stejně o tom autorovi, o tom fotografovi, který s tou krajinou žije, vrací se do ní a co do té fotky ze sebe obtiskne.